Saša Nováková a Stáňa Poláková řekli si, že půjdou dnes po obědě navštívit kamarádku Procházkovou. Totiž Lída Horáková říkala, že Procházková si včera zakoupila fantastickou halenku, jaká není k sehnání. Tak tedy obě dívky, aniž měly pozvání, za chvíli už u Procházku vyzvání. Nikdo ale nepřichází otvírat, jela asi na výlet. Dáša Nováková a Stáňa Poláková řekli si, není doma, nemá cenu vyzvánět, už toho necháme. Stáňa Poláková podotkla, že Procházková si stejně možná jenom také trochu vymýšlí a nemá žádnou halenku. Děvčatům v tuto chvíli nezbývá nic jiného, než se vrátit zase domů do svého. K Procházkové zajdou znovu pozítří, je to hezká procházka. Nováková a Stáňa Poláková skutečně dva dny na to rozhodli se navštívit ještě jednou Procházkovou. Stáňa Poláková podotkla, že Procházková se možná stále ještě nevrátila z výletu, znovu tam jdou nadarmo. Děvčata zjistila, když ocitla se na místě, obavy, že byly plně na místě. K Procházkové nikdy více nepůjdou, furt je někde na túrách. Poláková cestou domů povzdychla, to jsme to vymňoukli.